Mistr Kubelík menu. Objednáte exkluzivně přes Dáme jídlo. Ale zas ta praxe mě nebavila moc. Ty babičky, ty tam po mně šly úplně a to kurva. Uj, to je hnus, ty vole. Jo, mi minule volal na benzínce, že mě potřebuje smečka Romu, skladná, tak říkám, jo, díky. Ty vole, to nepřestává, kurva. To je furt to samý. Jo, takže... Když jsem fakt v aparcích, tak... Já jsem, mě to napadlo, jako když tam jdeš prostě a jestli nemáš tak takový, že dívat, se otáčí na tebe, musím... jako... A to vaše dílo, ta krupička v talíři je co? No, ale třeba tam ten je rasista, že se na mě tak dívá. Proč Romové nejí den staré jídlo? Tak jo, Laky, já tě tady moc vítám. Ahoj. Hele, moje klasická první otázka, to jsem ptám všech, jak jsi na tom s pálivým jídlem? No, mám to rád, jako dávám si většinou pálivý, jakoby risotta kuřecí si dělám, takže nebojím se těch od Vietnamců, já nevím, jak se to jmenuje, takový to oranžovo-červený, tak si to tam dám takhle dokola. A... Jo, to jsou ty pálivé, jich ty, no. No, tak lehce, takhle, no. To asi proti tomu je slabota, ale uvidíme, nebudu ti nic podsouvat. Každopádně ty jsi pak říkal, že jedeš do Bratislavy. Ano. Potom. Tak to bude možná veselá cesta teda. Tak mám asistenta, tak mi bude držet sáček, když tak. Tak jo, hele, půjdeme rovnou tady do prvního chodu. O, dobrý, mám to rád. Jo, tohle ještě nepálí, to je jen takové jako pozdrav. Hele, ty máš vlastně kromě jiného 4 barber salony, nebo už tři, víc? Tři mám. Jo, takhle, ne víc, ale míň teda. Míň teda. No, měl chápu. Jsem 4, no. Bylo to v Casino Resort, akorát tam jako gambler, když prohraje, tak asi těžko přijde se ho stříhat. Takže nejde, jako jo. Jsme to zkusili, nešlo to, tak jsme to dali ruky od toho pryč a že by jako ze smutku se přišel. Právě myslel jsem, jako, že dám třeba štěstí před tou ruletou, jo. Že hezky ho stříhám a trošku už je bračím o nějaký žetonek, ale a ona ne. Konec ne. No. No, ale já bych začal takhle. Jaký je rozdíl mezi kadeřníkem a barbrem? Tak kadeřník je specializovaná dámsky hlavně, jako jo. Dámské střihy, jako tvůj jako, čest jako třeba. Jako na nás ženy. Na babu chlapi taky. Ale jako holič je prostě holič, jenom chlapi. Takže já ten v saloně mám fakt jenom chlapi. Udělal jsem i výjimku, že žena na krátko, tak když byla zavíračka, nebyl problém. Ale vypadala jako chlap. Je rozdíl prostě na ženy a na chlapi, to je úplně tak jasný rozdíl. Čili to je ten základní. Ano. Ale a kde se tady vzala ta vlna těch barbershopů, jakože to je tak 4 roky zpátky nebo 5? Ne, to už je víc určitě. Nebo, myslíš, že víc? Jo, já jsem byl právě začátek toho celého, vím, kdo je kdo. A začal jsem tím, že jsem se šel zeptat právě do barbershopu v Thomas Barbershop, což byl první úplně holiství v Československu, kde vlastně Tomáš Kožíšek na Navratilové ulici. A já jsem se tam šel zeptat stylem, ještě jsem byl sopavý blbeček, cigán, kérka, jo, takové prostě. Přišel jsem, dobrý den, já stříhal celebrity, Hadamčíka, takový, a on, kde Hadamčík, jakože ho ani nemusel kvůli reprezentace nebo něco, takže mě hned poslal, jakože ne, nepotřebuju. Ale já pracoval kousek od tama v hospodě, já jsem dělal i číšníka, já jsem dělal prostě všechno. Nebyla práce holiče, tak jsem dělal prostě jí zametal, to je jedno. No a teď ten šéf toho holičství chodil tam na kafe. On mě furt viděl, jak jsem pracující, umývám popelníky, když nemusím. Prostě viděl, že jsem pracující, tak to zkusil a za půl roku jsem byl školicí manažer. To je slušný. Byl to luxus, jako naučil jsem se tam prostě všeho. Teď už můžu s tím podnikat sám. Takže mu za to děkuju. Ale ty stříhal Hadamčíka, ale teda on neměl teda moc dobrý účest, teda doufám, že to bylo před tebou. On byl takový, jako vždycky se z něho dělal legraci. Jako, to byla doba ještě takový, jak ty jsi z 90. Furt já jsem z 90. já jsem tam. My tady s Kendim, ten má mulata, já tady mám prostě vikinga. Tak moda chodí dál, takže co má Beckham a Ronaldo, tak lidi no nosí. Ale krom toho si stříhal taky Jardu Jágra, že jo, kterého si dokonce 3x odmítnul, než si ho ostříhal. To je ale pravda.
Já jsem se styděl ho vzít do obýváku k sobě domů, protože jsem ještě nebyl na těch poměrech, protože to je světová celebrita, tak co by dělal jako u mě doma, když jsem tam měl skříň a šuplík rozervaný, ještě prostě nehodilo se to, proto jsem jako dal od toho ruce pryč, nechal jsem to na druhých, tak ho druzí vzali, hned o nich psali média. Jasně. Já ho nakonec zál, nikdo nepíše, ale mě to nevadí, já to chápu. No, ale mě tam zajímá, ty jsou, ale třikrát odmít, to znamená, že on třikrát po tobě chtěl, abys ho ostříhal. Mm-hmm. Jeho přítelkyně to chtěla hlavně. On taky věděl, že má jít ke mně, ale jeho přítelkyně bejvala. To mě zajímalo, na základě čeho jako on se vlastně k tobě dostane? Jako, nebo... jako stříhám hodně celebrit, ale... Je frajeřina to, že já nikdy nenapíšu ty celebritě přijít se ostříhat. Já to nemám rád, jako lézt do zadku, takže oni sami prostě ví moji zkušenosti, znají můj příběh, tak je asi baví, tak já hlavně stříhal už Ručinského a Patrik Eliáš je můj přítel, takže to jsou všechno hokejisti, tak si asi dali možná i echo, já nevím. Ale Jarda je prostě frajer. No a Jarda, teďka byste, dalo by se říct už kámoši? Nebo říkal, že si FaceTime tu a tam to, zavoláte? Jo, on mi minule volal na benzínce, že mě pozdravuje Smečka Romu z Kladna, tak říkám, jo, díky. Jo, je to super chlap, takže určitě děláme si dobro jako navzájem určitě. No. A jaký on je teda v soukromí? Jako? Úplně jak ty, úplně. Normální člověk. Jako, takhle, já jsem měl problém s tím, když přišel Rytmus, tak se mi rozklepali kolena. Hmm. A byl jsem jakože úplně, ty vole, Rytmus, měl jsem strach, úplně nervozita, ale když člověk prostě šáhne na něho, na kohokoliv, Justin Bieber, kdokoliv, tak je to člověk normální. A to jsem prostě u něho už tak zjistil, že už mi nikdo neudělá jakoby to halo a nervozitu, protože to je pro mě normální. Když byl Floyd Mayweather v Praze a já se s ním vyfotil, tak tam trošku taky byla nervozita, ale... To je ještě o další level výš, jako celebrita světová, ale stejně to se mnou už nic nedělalo, odešel jsem z toho mejdanu, protože nepiju. Mm-hmm. Stačila mi fotka a naschle, jako, takže jsem nemusel tak lézt do zadku, nemám rád lézt do zadku, neříkám si o fotky, jakože Jardo, pojď si dát fotku, no, vůbec, jasný. To všechno sám a to na tom si nejvíc vážím, že si mě sám dá na profil. To je ta výhra, ne, že mu napíšu, dej si mě prosím na profil, potřebuji zachránit prdel. Ne, už dost stačilo. Co? Já myslím, že tmavá je vychcaná, jakože tmavá je vychcaná, prostě chili víc, jako, ale jestli to nejsou tahaky na mě. No, nechutnalo mi. Ne. Dám je takové něco také slanina uzené, nebo nevím. To Šupy určitě rád uslyší. Ale ty jsi vlastně mládí chtěl být kuchař, ale nestal se s ním. A pokud dobře vím, tak kromě jiného jsi šel na holiče, že tě tam motivovalo, že tam bylo 25 holek, že jo? Tak já jsem vždycky chtěl být kuchař, protože mě bavilo vařit. Můžu se napít, jo? Jasně. Jak už jsem v tom umění, tak prostě mám rád barvy a když to ještě chutná, vypadá, tak to je wow. Ale... Já už od 13 let v domově začal jakoby stříhat děti na táborech a i vedoucí a kuchařku v děcáku jakoby v kuchyni, to nikdo nesmí vědět kvůli hygieně. Kurva, to balí. Už to jde, jo? Ty vole. No a teď ta teta vychovatelka, jelikož už od 13 jsem se melíroval a dělal na sobě nějaký prostě blbosti na hlavě. Měl jsem to hlavně zakázaný, ale já prostě musel. Měl jsem rád pozornost. Tak právě ta vychovatelka mě, ona přihlásila na kadeřníka. Já se nepřihlásil na kadeřníka. Ta vychovatelka Boženka mě přihlásila. Já se přihlásil na kuchaře. No ale teď oni přišli a že mě vzali tam i tam, že si mám vybrat. Teď teta, tam je 25 holek, tak jako... To taky motivuje samozřejmě a hlavně mám rád styl, tak jsem si říkal, tak budu první kadeřník, dá se říct, jako v Opavě, jako vyučený v té době, jakoby, tak jsem to spíš to zkusil a nakonec se zadařilo. A... No já jsem se na to chtěl zeptat na těch 25 holek, protože já jsem tu měl Vladimíra Strejčka a já taky jsem studoval na škole, kde jsme byli dva kluci a zbytek holky. A on si každý myslí, že to je jako výhra. A ono to tak není, že ne? Byl to průser. Jak jsi to měl ty třeba? Jako mě už z toho pak hrabalo úplně. Já jsem naštěstí, mi tam přišli dva kluci z Bolatic,
Krištof a Václav. Tak jsem za ně strašně rád, protože to byl fakt pruser, že jakýkoliv tričko jsem si vzal nový. Lukáš má hned tričko a celá třída se dívá. Takže ty jejich dámský řeči a já tam kluk sám v lavici, bylo to divný, jako 3 roky jsem musel přežívat fakt jako dámský teror, svačinky to, fakt jsem nemohl žádný trapas, protože přece jenom to jsou holky, takže... No jasně. Naštěstí v děcaku nás bylo 90, takže tam těch dětí a chlapců bylo v pohodě, tak... Ale zase ta praxe mě nebavila moc, ty babičky, ty tam po mně šly úplně a to... Jakože... No... Prostě že by šli, si dali říct. Ale tak byly hulky s hulkama a prostě předběhali, aby mohli za mnou, jakože já můžu stříhat a jo, takhle, trvalo ondulaci udělat. Bylo to přehnané, jako celá ta škola byla, ale jsem za ní rád, taková zkouška. No a já jsem se s těma holkama pak ve finále, já už jsem se s nima bavil prostě o make-upech nebo tak, jako měl jsi to taky tak až, ale ty jsi tam měl ty 2 kluky. Make-up ne ještě, ale teď už moje přítelkyně chtěla, abych ji zkusil nějak na make-upovat. Zadařilo se nebo? Ještě jsem to neskusil. Ještě ne. Ale chci výzvy nový, co by ne. A pak teda... Ten Tomáš Kožíšek tě ale objevil v kuchyni, že jo? Že ty zpracoval jako číšník? Ten mě objevil až v té hospodě v Praze. Ano, pořád jsme se bavili teď o dětském domově. Jo, já jsem to pak přeskočil. Pak jsem byl na ulici jako 3 roky a pak až Praha. Jako. No, a ty vlastně dneska už vlastníš teda 3 barbershopy, ale ty o něm pořád říkáš, že je to jako šéf nebo v té reality show tvojí. Musím mít nad sebou pořád něco, abych měl tu pokoru, takže mám nevlastního tačku Fandu. Takže ten mi volá každý týden, i co druhý den, ale rada je každý týden. Teď se mám naučit nový podpis kvůli úřadu. Sam jako Žišek, tak jako on naučil mě prostě to chování a jak k lidem a díky němu mám tu cestu, jakou mám, takže je prostě pro mě pořád šéf, i když jsem lepší třeba ve stříhání, což jsem, ale... Pořád mám ten respekt k němu a rád mu pomůžu. Vzal jsem ho i do reality show, ať ho trošku jako můžu vypromovat, že je šéf tady a jako jediný první a musel jsem to tam zdůraznit, protože hodně holiství si vymýšlí, že jsou oni první tradiční a takový. A jak by se měl podle tebe chovat dobrý šéf? Tak jako já ne. Nejsi dobrý šéf? Jak není pomím, je průser prostě. No, a oni to ví, jako moji kluci. Jsem rád, že mám pořád tým stabilní, protože hodně se vyměnilo, ale ne jako za mou chybou, jako si myslím. Ale jako dobrý šéf musí být prostě týmový hlavně, nesmí být sám. A já už jsem fakt týmový, když jsem byl... Jsi to jako naučil. Tak ten život tě naučí, byl jsem namyšlený, čuchl jsem si k penězům, nikdy jsem je neměl, byl jsem z domova, takže byl jsem jako blbec, ale teď už jsem úplně na tom jinak, jako myslím spíš týmově a neberu se ani jako, že majitel, jsme prostě tým, každý ví, že jo, ale... Takhle, to je lepší radši, no. No, to byla právě moje poslední otázka, jestli ty jsi podle tebe dobrý šéf. Takže teď už jestli jako... tady mám toho asistenta, tak si myslím, že jsem dobrý šéf. Už teď, jo. Teď jo. Chvilku to trvalo, ale... Motivuje, hlavně musíme motivovat, aby prostě viděli ve mně nějaký odraz, že se daří, nemůžu si stěžovat a brečet jim na ramenu, takže snažím se být furt o 10 kroků napřed, než oni jsou, tak... To už trošku je v pohodě. Jdeme dál. Ale pokud se nepletu tady táhle, to znamená boss, že jo? Tady ty čínské. Jak to víš? Já vím čínsky. Ale já můžu jsem jim líkem se napít? Jasně. To pak, ty vole. Pak se to stlumuje. Už to začíná, co? Jsem nevěděl, na začátku to tak nebylo. Ono, každá je horší a horší. Ne, jak jsem mi teď dal do pusy, tak nebyla na začátku taková. Tak to je druhá věc. Čím víc to pálí, tím díl to jako trvá. Jo, že oni ty, co opravdu pálí, tak se rozjíždí jako dlouho. Tak můžem. Takže, ale je to boss, že jo, znamená to. Stejně to neřeknu, jak si to zjistíte, tak to víte. Dobře, tak budeme dělat, že... Tak dal jsem si čínský, tak mohl jsem to dát český, aby to všichni věděli, ne? Musí být trošku tajemství. Je tam to tajemství, přesně. A mě by zajímalo, co bys skázal třeba Bobešovi z Kateřinek? Cítíš, že to je tvoje family? Ty vole.
To je hustý, no. No, dojebal to. Já mám přes půl zad family, kerku s někým i. Měl jsem možnost už to předělat, ale jak jsem to nechal, protože to beru jako nějakou součást mého života, že jsem tam byl fakt debil ještě v té době. Ani jsem taky neměl anglicky. Doteď stejně neumím, základy možná. Ale to jako je špatně, no. Jo, takže... Když jsem v akvaparcích, tak... Já jsem, mě to napadlo, jako když tam jdeš prostě a jestli nemáš tak se takové, musím že dívat, se otáčí na tebe. Musím jako... se dívat hnusně, aby se přestali dívat asi takhle. A nepřišel někdo, nechtěl ti to přeškrtnout jako a přepsat na tvrdé. Většina lidí si myslí, že jsem cizinec, neřekli by, že jsem jakoby Rom. Mm-hmm. Takže tam, tady je hodně cizinců, takže na tom... V akvaparku jsme byli s malým. Teď ze zadu tam někdo mluvil česky, ale dívej, ten pár má chybu a já to vím. No. Vy umíte česky, jako, že jsem ho přímo nachytal. Jako, mluvil mi o tom a stále, jako, ale stydím i nestydím, nevím. Asi to prostě neřeším, to tam je, je to tam. Můžu z toho udělat tvrdý, ale na co? Prostě to tak je, bolí to. Hele, a pak tam, pokud se nepletu, bys měl mít ještě svobodu, že jo? A mě by zajímalo, co pro tebe znamená svoboda, jako obecně. Svoboda je, že i když mám přítelkyně, tak si stejně můžu dělat, co chci. Ale s rozumem. Počkej, tak to mě ale řekni, co to znamená, jako, že si můžeš dělat, co chceš s rozumem. Tak když mám přítelkyni, tak víme, že určitě nesmím jít za jinou ženou a to taky nedělám, ale dělám jiné věci, které prostě, jakože většina lidí ve vztazích se musí ptát ženy vůbec na kapesný, můžu jít tam, můžu za kamarádama. Já to beru už jako samozřejmost, protože v domově jsme taky měli řád a od domova už musím být svobodný, takže se snažím být svobodný, že řeknu, ona chce jít ven a já řeknu, ne, já si jdu dát teď vanu, tak prostě si jdu dát vanu a to je ta svoboda pro mě, že si můžu dělat, co chci, jakoby, ale... No, že se jí neptáš. A tak to... nemusím se ptát, no, jasně. Můžu si dát vanu? Já nejsem v domově. Ale jsou i takový... Já vím, se... ale já už prostě od toho dětského domova se snažím fakt si užít toho, co jsem nikdy neměl a po svým, jako to moje přítelkyně respektuje a navzájem si to bude. A přijde ti třeba, nebo myslíš, že žijeme teďka ve svobodné společnosti, nebo jak to vnímáš? Teď myslím tu svobodu obecně. Jako s tím koronavirem? Klidně můžeš, nebo jako obecně, jak to cítíš? Stejně jsem svobodný. To, že nás omezili s prací, tak OK, ale já si našel jinou práci, takže nemám rád ti, co brečí zbytečně, protože jsme přece jenom zdraví, máme ruce i nohy, tak jdi něco dělat, než čekat na nějakou podporu a blbosti. Takže já jsem zastánce spíš toho, takže kdyby tady korona byla hodně dlouho ještě, tak já už mám v plánu jet do ciziny stříhat a žít chvíli tam a jazyk si prostě zlepšit a všechno možné, nějaké znalosti z ciziny, takže... Tak, jsi říkal, že už se ti motá hlava trošku, co? Ach bože, sauna, normálně, hořím. Ale to zvládneš. Palivou rovnou, ať se s tím neto. A můžu dvě dohromady třeba? Jako může, jestli to chceš rovnou. Tak to je lepší asi, no, za mě, jako, že si dám obě. Jo? Tak no. To, to ještě nikdo neudělal. A nejsou obě palivy, doufám, ne? Jenom jedno. Kurva. Fuj, to je hnus, ty vole. Kurva, do čeho mám dát jazyk, ty vole. Hele, to mléko doporučuji. Já ti když tak samozřejmě doliju. Takhle, já bych chtěl probrat takové téma, nebo já tady často probírám kontroverzní témata a pro mě to třeba není kontroverzní, ale jsi vlastně poloviční Róm, že jo? A já bych se chtěl chvilku zdržet u té jako romské otázky. Myslíš, že Češi jsou rasisti, jak se často říká? No, nebudu házet všechny prostě... Jak, jasně, ono to nejde tak úplně bagatelizovat, že? Klienti jsou Češi, Slováci milujou mě, ale jsou zase někteří, co ne. Stalo se mi právě nedávno, že jsem žádal o nový byt a když majitel zjistil, kdo jsem, jakože cigán, tak tím tuplem vůbec a ještě to napsal v SMS-ce. Fakt jo? Což jako se mi dlouho nestalo, protože jako, jsem... Jakože ti v SMS-ce vyloženě napsal jako tady ten důvod, jo? No mě ne, ty realitní makléřce. Ta to jenom přeposlala, ale
Stalo se tak, jakože, jelikož už jsem docela známý, v životě bych si nedovolil nezaplatit nájem a jsem čistý od exekucí, tak jsem normálně ctihodný občan, tak jako mi to stejně jako přišlo, jako tahle zpráva, což je rasisticky dost. To jo. A tím pádem on je blbej, že přišel ty peníze. A jak to vnímáš, jako je to lepší, horší, nebo nemění se to třeba od 90, když to porovnáš? Určitě se to zlepšilo. Byl jsem napaden i skinhead, jedným skinheadem, co byl v Partičce v Opavě, protože Opava je zase menší město a ty menší města v té době byly prostě cigán, skinhead a normální. Jo? Takhle jsem to já vnímal, ale teď už tady máme Ukrajince, Rusy, je tady vše celá metropole plná cizinců, takže tady už ten rasismus ani není logický jako k čemu. Protože tady na každém rohu Vietnamci, ti mi vůbec nevadí, ty mám rád. Nejpracovitější prostě, ale to je taky rasismus, jako, protože se Češi k ním chovají, taky jsem byl už v obchodě, jsem viděl, jak se Čech hřve tam na Vietnamce za pokladnou, tak mu říkám, co děláš, buď ti napálím, ty vole, zmizni, protože nemám rád, jako, co se tak chová, jako, není to žádná podřízená rasa, naopak jsou to fakt pracovití a super lidi. Takže ten rasismus není jenom na nás, ale prostě na všechny. A já jsem se vlastně chtěl zeptat, ty jsi to naznačil, ale ty se setkal nějak s diskriminací třeba krom takhle? Víš, jak to jako taky zazní, jak to třeba vypadá, ať prostě... Nechápu ještě jenom, jako... Jestli se setkal jako nějak ty osobně s diskriminací, jako kvůli rase nebo tak, krom toho, co si řekl. Jako tak samozřejmě, jak jsem říkal, tak s tím bydlením se to stalo i víckrát, tak bydlel jsem tisíckrát všude, doteď nemám jako vlastní. A stalo se mi to třeba třikrát. V Opavě ta bitka jedna. No ale pak už to zas... To už spíš vidíte jenom na očích, jako tak já jsem profik s lidma, tak vím, jaký seš v pohodě. Tak bych tu asi neseděl. Děkuju. No ale třeba tam ten je rasista, že se na mě tak dívá. Je tam ten, co teď přišel, jo? Tak já? Ne. Jako na někom poznám, tak ani nepotřebuji do styku s ním a já se spíš vyhýbám těm, ale teď jsem byl na nějaký akci s Velem, což spolupracujou. Tam jeden měl taky blbý narážky, že já jsem šel píchat jednu holku a tam měl nad posteli hakový kříž a já říkám, jako mu to cpeš, jako... Co s tím mám dělat, jako zaplatí mi to, ne? Jsi byla ujetá. To byl chláp nějaký. No já vím, že ta začal, řečka byla ujetá. No, prostě, no ale on si asi vymýšlel. Jako. No jasně. To asi. Já nevím, co chtěl, ale pak už jako vidí, prostě zaplí ruce, tak je něco, není. A... No, ale máš nějaký jako recept, jak to řešit, víš? Protože tady jsou nějaké pokusy, třeba jako nějak začleňovat. A mně to přijde tak jako blbé, víš, jakože vezmeš někoho z nějaké komunity a prostě uměle to chceš začlenit prostě. Víš, že takové ty umělé prostě řešení, mě si myslím, že to nikdy nefunguje, že to musí jít tak nějak lidsky, tak jestli ty jako z tvojeho pohledu, víš. No ale tak opačně, narušenou osobu nezměníš asi, víš. No to... Hodně chodíš zpráv na Instagram, blbosti sami, jako Černá Hubovole a takový blbosti. Fakt jo. Jo, ale... To umím krásně řešit, protože tam je nejlepší to se vysmát s smajlíkama a hned blok, boom. Takhle to já odpovídám. Ale někdy mám chuť si prostě takhle psychicky zničit nějakou osobu, co po mně jde. Prosím tě, jak to uděláš? Ty jo, dej mi to. Tak dobře. Jako přes fotku vím a jelikož si tam fotí krupičku a takový polívky a je to člověk jako chlap, nějaký 35 lety a napíše mi, strašně maluješ, jdi do hajzlu s těma dílama, tak já mu napíšu, a to vaše dílo, ta krupička v talíři je co, to jste už snědl nebo vám to udělal chlap nějaký, jakože jsem z něho najednou udělal, jakože geje a dělám z něho fakt, no prostě psychicky ho tak rozeberu, že nakonec on mě si blokne než já jeho. Takhle to jedu někdy. To je taky, to je když mám čas a náladu, jinak to rovnou blokuju. To je nejlepší ignor prostě. Rytmus fakt frajer v tom, že má dobrý rady, protože mu z pravý chodí úplně jako, to je úplně normální u prostě takových celebrit. No a rovnou blok, naschle. My nevíme, že to vůbec ani přišlo. Ta osoba je nemocná, my ne. Já se nemůžu zatěžovat svůj čas takovou blbostí. Že mi někdo napíše z nervu, z mrde. Dosmu.
No a hele, já bych se ještě vrátil k tomu vlastně tvému salonu nebo jednomu z nich, protože ty jsi původně chtěl tam vlastně zaměstnávat jenom Romy, že jo, pokud se nepletu. A ono to ale nějak nevyšlo, jako můžeš to nějak... Ale strašný. Co se tam jako stalo? No, tam je zálohy a... Jakože zálohy a... Nevím, jako chtěl jsem jim pomoct, pořád jako mám Romy, v Ostravě mám dost Romů, i jako v každém saloně mám nějaký Romy, ale už to není jenom o ty komunitě romský, protože to taky nedělá dobrotu, že přijde bílej jako klient a je tam jenom tmavo, tak to je na prd takhle. Tak jsme to museli zaprvé zamíchat kvůli biznisu, ale hlavně, jak říkám, jsou Romové a Romové, ale já jsem měl mezi těma normálníma i ty blbí, co jenom využívali, že reklama a peníze. Mm-hmm. Takže se to vycítilo, naschle vypadněte a mám také tým teď, jaký je. Právě to je práce s lidma a to už jsem pochopil, takže hlavně nevěřit nikomu, to už nejde, protože mě zklamali fakt lidi, s kterými jsem úplně... které jsem úplně vyšvih do takých výšin, že už mají vlastní salony, ale oni, nikdo neodešel prostě frajersky, že ahoj Laky, díky ti za zkušenosti, díky ti, že jsi mi ukázal cestu. Ne, všichni za zady, ještě si brali peníze od nás a pak se dozvěděl od jiných cizích lidí, že si otvírají salon a ještě kousek ode mě třeba. Můžeme zase ten londýnský double decker, jako si to dát na sebe. Kurva. Bože, fuj. Vy jste blázni tady. Ty to jíš každý díl? Každý díl a ještě dvakrát za den. Tady? No. A zase budeš jíst? Ano, to samý. Ježišmarja, jsi blázen. Jsem. Ale co se ti teď děje tak v puse? Nervy. Laky. Ale jo, tahle už trošku pálí. To klidně nech tady, nebo to můžeš házet tady, nebo pak to je. Kurva. Mě schoří huba. Hele, je to možný. Ty vole, to je hnus do prdele. Tak hele, ty máš vlastně, že jo, ty... Ty vole, to nepřestává, kurva. To je furt to samý. Ty vole, co ale to je? Ale ty měl vlastně zápas v MMA, že jo? Mm-hmm. A ten si 3 měsíce měl brutální trénink. Co bylo horší, ten trénink nebo tohle? Mně nejde mluvit. Ale trénink byl těžší určitě, jak to za hodinu bude v pohodě. Ach, kurva. Jak vzpomínáš na svoji legendární kopačku? Bomba doteď, jako jak to vykop, šílenost. Kdyby to nikdo nevěděl, tak vlastně ty jsi asi kvůli tomu prohrál ten zápas, jo? Nebo já jsem to tak viděl, že ty jsi byl v pohodě a jak ses ukop, tak tě zalehl. Já měl byl konec. S trenérem taktiku, že mám jenom jakoby odskakovat od něj a jsem tam nějaká ta rana, ale myslím si, že kdybych chtěl jakoby hospodský prostě plavec, tak bych on chytil trošku strach a možná bych tím stylem vyhrál, ale mě nesedělo to vůbec celý. Tak potom klinčování, jak už jsem byl u ty klece a už jsem myslel já, jako, že tak pojď, tak v tu chvíli jsem byl svůj. No, stalo se to. Jedna vysoká noha a konec zápasu vlastně, no. To nasere. A když jsme vlastně u toho to nasere, tak já tady mám pravidelnou rubriku, která se jmenuje Co tě sere? Tady je to o tom, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. A co tě sere? Teď se mi chce starat. Ale klidně můžeš, záchody jsou tady za rohem, my co počkáme. Co mě sere? Jo, to je dost, nemám vlasy. A to tě sere? Jo, chtěl bych je. Tak jsem holič, tak jsem chtěl prostě ukázat a nové styly nějaký. Fuj, mě zle. Fuj, to nemůžu ani cítit, ty vole, to smrdí. To mě sere. To tě sere, jo, ty. Fuj, za chyho omáčky teďka. No, takže to spíš vlasy, zdraví, to jsem zatím zdravý, ale tak nevím, jako nesere mě nic. Bože, nesere mě nic radši. OK, no takhle, to má dva dopady, jestli tě nic nesere.
Protože většinou lidí spoustu sere hodně věcí, takže to je tady ten okruh. Pokud je teda nic nesere, tak by to znamenalo, že přejdem teda do další věci. Takže já se ptám ještě jednou, ne? Opravdu tě nic nesere? Tohle mě sere celé. Však zase ještě z toho nedostání. No tak dobře, tak já zkusím ještě teda to. Já tady mám novou takovou občasnou rubriku, to je paní Kubelíková se ptá, to je moje žena. A tu by třeba zajímalo, jestli jsi uvažoval někdy v poslední době o tom, že by jsi otevřel psí salon na kadeřnictví. Mám rád psy, ale to asi ne. Tak ona narážela na to, že ti mohli, jako když jsi měl psí salon, tak si mohl stříhat psy. I během koronaviru, že jo? Ty byly otevřené. Jednou přišel jeden pán s Jeřevčíkem, jestli ho neostříhám normálně do barbershopu, tak jsem mu řekl, já nevím, asi ne. Kde ho umyju? V umyvadle bys o to, ne? To najde, nechci. Stačí tenhle biznis. OK, takže ne. Proč, a to vím, proč Romové nejí den staré jídlo? Čím to je? A to vím, že to tak je, že prostě jako ohřívané z druhého dne už jako nejí. Asi ne všichni, určitě budou výjimky, ale obecně. Čím to je? Jsme pohodlní. Radši si objednám čerství, je to tak asi, no. Akorát já jsem za zastance, že když si udělám buřt guláš do hrnce, tak ten hrnec mám fakt na 2-3 dny a dám si ho. Dáš si ho, že jo? Jo, já jsem jinak vychovaný asi. Z domova. Ale je to tak. Většinou naučili mě ji odmítat. Jakože odmítat jako... Jako třeba i tohle, jako, víš? Víš, jakože umím říct i ne. Jo. Víš? Tak ne za každou cenu. Já tak tuším, jako, kam to tak směřuje tady ty tvoje teďka narážky. Zvracel to už někdo? Jako při natáčení ne, po natáčení máme podezření. Tak to vydržím. Já po ty předposlední prostě já jim mluvím, nemůžu to prdele. Mě se ani nechce mluvit. Na tož pak myslet na nějaké kadeřníky, ty vole. Na tož ještě tady tohle. No tak jo, hele, tak v tom případě mám ale špatnou zprávu. Teď už nazrál čas tady toho dalšího chodu. Dobrou chuť. Tak Laky, ty jsi zatím dal odskočit, dávat ti to zabrat. Já se nedivím, je to fakt ostrý. Hele, takhle. Je zásadní otázka, protože, aby ses dostal do síně slavy, tak chápu. Musel tohle a ještě tohle. Jako tohle, jako že celý sníst? No, aspoň půlku. Takže jako, díky všem, mějte se krásně, já musím fungovat. Jako jestli nechceš, tak už to nemusíme ne, tlačit přes koleno. Jako kdybych zůstal v Praze... Já jsem jako soutěživý typ, já miluji soutěže a miluji vyhrávat, jo? Ale když vím, že mě čeká 4 hodiny na dálnici a víme, že benzinky je co 80 km, tak jestli tam někde Ukrajince budu jenom srat, víš, o to jde. Jako, prostě každý to snaží jinak, to já ti nejsem schopný říct. Mě už teď je zlé. Já ti můžu říct, že já třeba druhý den vždycky jako trpím na tom hajzlu. Fakt jako, fakt, jo. Když to jde ven, tak to fakt na ramano, ty vole. No. Bože. Člověče, možná takové to, oni to mají v domovech seniorů, takové to, kde si sedneš a pod tím máš ten kýbl. Víš, jste mi dali, ty vole. Já, že tady budu jenom cítit žebírka. Hele, je to na tobě, nemusíš, můžem si už jako popovídat jenom bez toho, jestli nechceš, ale... Já bych se poblil. Stopro. Dej mi otázku ještě, když tak. Dobře. No, já jsem teďka vlastně chtěl jít vlastně k tomu. Jakoby co? jsem zmatený, ty vole. Tak pojďme se bavit o nějakých abstraktních věcech. Jako, jaký máš třeba smysl života? Nejíst palivé věci. To je dobrý, to možná bude ode dneška nový cíl v tom životě. Smysl života. Nezažil jsem ještě rodinu, mm-hmm. Takže bych ji chtěl moc rád zažít už. Mít vlastní pouto, vlastní rodinu.
Teď jsem trošku nakročený tím, že mám přítelkyni s pejskem, kterého jsme si koupili, jakože je miminko. Takže už máš tady to, že trénuješ přes pejské. Takže to je jako pejské, tento jako pouto, jakoby, malý. No, ale chce to už jako děti a nevím, co je rodiče. Mm-hmm. Takže smysl mít prostě nějakou rodinu už, no. To já vlastně jsem se k tomu chtěl teďka dostat, když už to pálí. A protože ty vlastně, i přesto, že jsi úspěšný velice, tak vlastně ty ten děcák jakoby máš pořád sobě, nebo jsi říkal v jednom rozhovoru, že máš doma, nebo v salonu, teď nevím kde, tu fotku z toho děcáku. Vy tady budete mít syn Slavy a ji mám zase v Praze, na Vodičkovi v saloně. Aha. A proč ji tam máš? Ty jsi to říkal, že tě to tak usazuje jako? Tak hodně lidí tam chodí a neznají mě, mm-hmm. Tak myslím, že z těch fotek by mohli aspoň si říct trošku něco. Nevím, jestli mě přímo poznají na fotkách z dětského domova, jak jsem malej, ale mám tam prostě ty pokroky, co jsem v životě dokázal. Mám tam od Jardy Jagra s podpisem, Patrik Eliáš, Rutinský z Nagano, medaile. Což Nagano jsme sledovali třetí třída, druhá, jako to jsme měli volno, takže to bylo wow zážitek, takže si pamatuju zlatou Nagano, tak jsem ji držel. Držel jsi tu? Jasné, mám fotku s tím právě s Rytmusem, když jsem šel křtít album jeho. Mm-hmm. Nikdo mu nekřtil album celý život, jenom poprvé já. Jsem si vytetoval i tady, tak to tam mám. Mám tam s Floydem Mayweatherem fotku, mm-hmm. ze zápasu fotky, to, co jsem si takhle dokázal. No. A ty jsi říkal, že tě to jako tak, nebo jak já jsem to tehdy pochopil, co jsem viděl ten rozhovor, takže tě to jako usazuje, že když máš pocit, že už jsi jako ten king jako toho světa, takže že si vzpomeneš jako... To už odkud, bylo, už nemám už ten to, pocit neplatí, vůbec z království, protože nechci královat takhle, nebaví mě to, protože si jenom... střed pozornosti, uděláš chybu a hned kritika. Ty jsi taky řekl, že když se tě ptali, jak jsi došel k těm čtyřem tehdy barbershopům, tak jsi říkal, že to bylo skrze krach. Že ty jsi vlastně měl jeden, pak to jako krachlo a pak se jako znovu zrodil. Že jo? Tak když dělám něco kvalitně a mám parťaky dementy, tak prostě nazvem to i krachem, ale i jako, že jsme prostě nespolupracovali, jak měli, takže... Ale třeba Palo Neruda, Ondra Novotný mě znají, už jak jsem měl ten malej salon a věděli, že jsem v pohodě, tak šli do toho se mnou. Já jako umím vydělat peníze, takže o investory není jakoby nouze, akorát jsem si už vybral chytře. OK, a já teda mám ještě otázku tam k tomu, že jsi byl chvilku bezdomovec. To máme společný, já jsem byl měsíc, ale já tak jako napůl dobrovolně, napůl nedobrovolně, ale pokud já vím, tak ty jsi byl taková ta vyšší kasta, ne? Že ty jsi byl v tom, pokud se nepletu, u Peti Grigara v modrém Oplu. To bylo ale, jako, ale to bylo jestli jsi byl část. Úplně bezdomovec, jako že se bydlel jakoby na ulici, tak... To... Já jsem měl jenom spacák až pod širákem. To nebyl jako v tomhle stadiu, ale bezdomovec je prostě člověk, který musí spát po kamarádech a čekat, až mi udělají něco k jídlu. Čekat to nám stranou, bo to smrdí. Mě to kazí na ladu. To je super reklama pro... Kde je ten Jirka Denisa? Ukážu teď já styl. No, takže... Co jsem? Co tu? No, že jsi jako byl bezdomovec, že jsi spal po těch kamarádech. No a právě a... tak to už v hlavě když rotuje, že kurva, nemám ani stabilní byt, nikde nic. No a nakonec ta mamka právě potřebovala už ať taky jako normálně funguju, protože mi bylo nějakých 21 let, 22, takže ten kámoš mě pak dal klíče od auta aspoň, tak jednou to jsem zkusil, ale to nešlo, tak naštěstí se v tu chvíli pak ozvala taká nevlastní sestra. Jestli nebudu hlídat psy do Prahy, tak to začalo všechno. Že jsem 3 měsíce hlídal 2 čihuahuy a sbíral po nich hovna a chcanky. No a tam už jsem si taky zase já řekl, to nebudu přece dělat tady otroka celou dobu, tak určitě mi jsem poděkoval všechno, ale šel jsem svou cestou. No a jak to vnímáš? Já třeba vnímám to tak, že tady všechny ty zážitky, které prostě se ti stanou, tak když je dobře uchopíš, tak tě můžou jako pohánět dopředu, že máš prostě lepší. Určitě. Víš, že ostatní třeba za sebou nemají tu propast, ze které vylezeš. Máš to tak taky?
Jako každý má svoji propast, akorát třeba příklad, že jsem si napůjčoval hodně peněz od klientů a jako, což dneska bych ty vole v životě neudělal. Ale jako od klientů, že 10x tě ostříhám, tak mi to dej teď. Mm-hmm. Tak jsi to zaplatil a já se pak vyhýbal příklad, jo? Že jsem i tyhle věci bohužel dělal, no ale tam jsem právě zjistil, že klientela mě vydělává prostě celý život na nájem a tak. Ale byl jsem blbej. A těmahle chybama se prostě dokopeš k tomu, abys byl čestný, upřímný člověk. A to se ze mě teď stalo. Mm-hmm. Díky tady těmhle debilním chybám. Přišel jsem o dost klientů, přišel jsem o dost kamarádů. No ale tím, že jsem jim to všechno vrátil, tak jsem si u nich získal ještě větší pozornost a váží si mě ještě víc. Tak takhle bych to viděl já. To jsme to krásně uzavřeli, tohle téma. A teď už ta otázka opravdu nadešla. Mějte se, děkuju všem. Takhle, jestli ne, nechceš, nebudu. Teď už si můžem povídat ne, jenom bez toho. Dobře, v tom případě já pro tebe budu mít teda poslední dvě otázky tady a půjdem na Patreon, jo? Je to v pořádku, prostě nemá smysl, jestli jedeš do Bratislavy, abys tam zemřel. Jako prostě. Ne, nechci ho zabít při cestě, bude vedle mě. Pak kdyby třeba nazvracel za krk, tak ono to pálí, i když to jde vedle. Budu zvracet? Já myslím, že ne. Jako. Jsem přišel hubený, ale teď vypadám jak 120 takhle, kilo. Nedoporučoval bych to hlavně zvracet. Ono co to nedoporučuješ, jako jíst? Nebo? Zvracet. Jako. Jo? Kdyby to spíš to pustí. To krk by hořil. No, ono to fakt, jako když to jde ven, to pálí, jako, to je strašný. takže dobře. Hele, v tom případě jsou moje poslední dvě otázky. První je, co bys skázal hejtrům obecně? Ať se vám daří tak jako mě. Hezky řečeno. A poslední moje otázka, co bys naopak skázal lidem, kteří si jdou za svým snem, třeba jako ty? Nechoďte tady. Tady vám... tady vám naloží. Spíš bych to dal asi stylem, že každý si dějte, co chcete. Určitě poslouchejte rodiče, ale nenechávejte se úkolovat věcma, které vám nedělají příjemné. Mm-hmm. Dobře. Nepříjemné, tak věci. Ale dal bych to jako baví tě to, co baví a dělej to, co prostě tě baví. Takhle bych to dal, protože mě baví malovat, baví mě stříhat a já si tím normálně vydělávám, což je nejlepší frajeřina za mě v dnešním světě. Takže jestli tě baví dělat zmrzku a jsi na právnické fakultě, tak dělej zmrzku a nedělej právníka. Takhle, to je moje rada. Lucky, já moc děkuju. Ať se daří, a ještě si pokecáme chvilku na Patreon. Super. No, oni mě taky nechtěli pustit, ale ze zákona museli. Já byl neproblémový. Tak zlegalizoval bych trávu. No, ale jako ten případ jako já, tak jako sice jsem se z toho dostal, ale po 8 letech splacení. Jako. Proč by se zastali Roma, vole, cigána, pokerovanýho, vole, který tam leží, vole, a třeba mám astmatický, nevím, něco, mám nějaký záchvat. Já sleduju hodně vraždy, ale ve stylu jako kriminalisty. Mm-hmm. Prostě klienta, já mu tam zatančím, je to jedno, jako. Za mnou jako přijde frajer a hodí takhle Bentley, klíčky, byt, 3KK v centru Prahy, láky, pájo, tady spolu. Dal jsem na platno jenom Pabla Escobara, tak jako za Hitlera nemůžu asi nakreslit, to by byl pruser. Ze směšněného, jak třeba s holou prdelí někde vystrkuje a dělám si z něho legraci? Z pohledu psychopata, někdy jsem psychopat. Přemýšlím, kdybys třeba taky začal zabíjet některé svoje podřízené, jestli by to... Ty vole, wow, jako, jak je možný, že si tohle dovolí, že tankem tam vědou, jako. Značil jsem tam jakoby hashtagem Pablo Escobar, s tím, že dal koment jeho syn, přímo vlastní syn Juan Pablo Escobar.